Podle mě je zásadní jako říkat pravdu. A o to já se snažím. Firmy v tuto chvíli, kdy ten trh je poměrně přeřátý a máme nízkou nezaměstnanost, rozhodně mají potřebu zahraničních pracovníků. Proto třeba i velké množství lidí, kteří přišli z Ukrajiny, našli v České republice práci a do toho společného systému přispívají. Česká republika nebyla nikdy historicky destinací cílovou pro tu část té africké migrace. Byla zemí průchozí. Nemůžete na jedné straně hovořit o tom, že je potřeba pomáhat v těch zemích, kde nějaký konflikt je nebo kde ten problém vzniká, ale pak, když se bavíme o humanitární pomoci, tak i takto tato bývá kritizována jako zbytný výdaj. A skutečně, když se podíváme například, kteří všichni asi žijí, je to ten příklad té Ukrajiny a toho Ruska, tak přece naše pomoc Ukrajině je přesně pomoc v místě, kde je válka, aby Ukrajina obhájila své území, vyhnala Rusa a ti lidé, kteří tam mají domov, se do té Ukrajiny mohli zpátky vrátit. A tato filozofie je přece stejná i v souvislosti s migrací, která není ze slovanské části světa, a je důležité to nepodcenit. Prostě některá ty schémata integrační byla úspěšná, jsou zde významné rozdíly třeba v pojetí Francie a Německa, a já si myslím, že pokud někdo prokazatelně prchá před válkou nebo před nějakým politickým tlakem, tak to není žádný jako člověk, který by ohrožoval státní bezpečnost. I díky výměně dat v Evropské unii ty informace o těch lidích jsou poměrně už jako dobře kvalifikovány, dělají se ty checkpointy v místech, odkud ta migrace pochází, a tak to je k tomu potřeba přistupovat. Jsme v 21. století, dokážeme si vyměňovat data přes celou zemi a prostě omezit ta rizika toho, aby to vedlo k nějakým jako nežádoucímu vývoji, zvýšení kriminality. Prostě podívejme se na tu realitu.